Láďo, dneska asi dva kameny ze srdce. Který byl těžší? Byl to ten, že tým už nutně potřebuje bodovat, nebo byl to ten, že si čekal na góla přes 20 zápasů? Pro mě osobně určitě oba dva. Jako důležité je, že jsme bodovali. Ta sezona už se rychle chýlí ke konci. Je to sice dost bodů furt, ale ty zápasy budou utíkat a chce to brát body. Tvůj gól dneska za mě důležitý ze dvou pohledů. Jednak proto, že jsi se trefil, ale hlavně proto, že ten gól padl z důrazu do branky. A z mýho pohledu je to možná něco, co nám v těch zápasech předtím chybělo. Vidíš to stejně, nebo je tam ještě něco dalšího? Přesně jak říkáš, my si snažíme strašně moc nahrávat do prázdné brány a prostě když se nedaří, to nejde. To jako když týmu to začne šlapat, tak potom může vymýšlet nějaký krásný nahrávky. A myslím si, že loni jsme dávali strašně víc gólů tady z těch situací, že jsme to tam doráželi kolem brány a tak. Nakolik tu hru dneska změnilo i to, že si hrál s Jagrem ve formaci, protože ty, když jsi v loni přišel ze Sparty, hrál si s Pleky, měl tam Jagra, teď se ta formace nějakým způsobem promíchala, letos si s Jagrem nehrál, dneska ano, a hnedka z toho byla branka, nebo nevím, jestli přímo z toho, ale jak si to vnímal i ty, že se zamíchalo se stavou a najednou tam byly jiný kombinace, jiný akce a jiný situace? Jo, tak loni jsem s tím Jagrem vlastně, já nevím, kolik to bylo zápasů, jestli 10, pak jsem hrával s Tondou, s Pitlejzen a jako je to znát, on si stáhne na sebe klidně dva hráče a nechá ten puk a my si do toho vyžijeme. Začala poslední čtvrtina základní části, ty body jsou kriticky důležitý, protože hráli jste sice dvakrát s Pardubicema, ty jsou první, ale zároveň ztratili jste s Motorem, ztratili jste s Karlovými Varama, to jsou v podstatě přímí konkurenti o ty boje, o předposlední místo nebo 12. jakýkoliv. Je o to důležitější sbírat body, řeknu, s papírově silnějšíma týmama, jestli se to tak vůbec jakoby dá říct? No tak za mě, jestli se člověk podívá na ty naše výhry, co jsme vyhráli, tak to většinou bylo, myslím, s těma lepšíma soupeřima. Zní to blbě, ale myslím si, že to je tak, jestli si dobře pamatuju. Takže určitě každý bod, co sebereme, se bude počítat na konci. Nabízí se otázka, proč to tak je, proč s týmama, který jsou zdánlivě na rovinu s váma a hrajou s váma ve stejných částech tabulky, často prohrajete vyšším rozdílem a potom přijede mistr ze Třince, vy ho porazíte, přijede Liberec, přijedou jiný týmy a vy dokážete zahrát úplně skvělý zápas. Proč jsou ty výkony takhle nevyrovnaný? Tak já nechci jako říkat, že bychom někoho podceňovali, to určitě ne, jsme profesionálové a je to prostě o těch detailech, ten hokej se hraje na chyby a kdo jich udělá víc, tak prohraje. Důležitá výhra určitě i vzhledem k tomu, že vás už brzo čeká Litvínov, další ze soupeřů, který hrajou okolo vás, který už jste letos porazili, a čeká vás taky v pátek Kometa, opět soupeř ze stejné části tabulky, takže s čím do těchto zápasů? Určitě dobrý start a snažit se urvat každý bod.